Máme pro vás připravenou, tak jako každý rok, takovou krátkou PowerPointovou prezentaci, kde v zásadě řekneme do o něco většího detailu, než představil pan ministr, ty věci, které my považujeme z hlediska té nastávající turistické sezóny za důležité. A potom jsme připraveni s paní ředitelkou Meissnerovou, s paní ředitelkou konzulárního odboru na zodpovězení vašich dotazů, když je samozřejmě budeme vědět. Já bych poprosil o ten další slide, který se týká rubriky Cestujeme. Já velmi doporučuji všem turistům českým, aby využívali naše stránky. My se skutečně snažíme v zásadě na denní bázi aktualizovat všechny informace, které se týkají skutečně v zásadě celého světa. Zdaleka ne celý svět je pokrytý našimi zastupitelskými úřady, ale i tam, kde není náš zastupitelský úřad, tak ty okolní země spadají do gesce některého z těch zhruba necelých 130 zastupitelských úřadů. Takže my se tímto způsobem snažíme pokrývat celý svět. Ta rubrika je dělána aspoň podle mého soudu velmi přehledně. To jsou informace, kde najdete skutečně až od požadavku na víza, požadavku na cestování. Jsou tam různé informace o specifikách té dané konkrétní země, kam chce člověk cestovat, typu různých zákazů, omezení, speciální třeba způsoby chování v arabském světě a tak dále. Jak jste slyšeli, jak víte, v zásadě z posledních let, je to bohužel velmi často, tak se stávají mimořádné události typu sobotního útoku v Londýně. Proto jsme přizpůsobili i aktualizaci těch našich stránek tím způsobem, že jak prostřednictvím Twitteru, tak prostřednictvím těch našich webových stránek se snažíme okamžitě na ty události reagovat a dávat tam doporučení českým občanům v tom daném zasaženém místě. Tady zrovna vidíte ten Twitter ze soboty minulého týdne. To souvisí s tím Drozdem, o kterém mluvil pan ministr. My skutečně velmi doporučujeme se tam registrovat. Ta registrace zabere několik sekund. Vy tam budete specifikovat, v jakém období a do jaké destinace cestujete, a to nám potom umožní spolu s tím číslem mobilního telefonu, které tam uvedete, vás lokalizovat a poslat vám právě tu SMSku. S tím varováním, ta SMSka by vždycky měla obsahovat i právě čísla nouzových linek nebo nouzové linky na zastupitelský úřad. Stejně tak je možné využít kdykoliv právě to operační centrum tady u nás na ministerstvu, které funguje 24 hodin denně, takže samozřejmě i po pracovní době, kdykoliv. To číslo je zase opět na těch našich stránkách, jinak je to obecné číslo na ministerstvo 22 418 a 4 jedničky. Ta registrace v Drozdu, to je něco málo statistiky. Vidíte, že skutečně roste, což je dobře. Ona roste v závislosti na těch mimořádných událostech ve světě. My jsme v roce 2014 měli něco kolem necelých 16 tisíc cestovatelů zanesených právě registrovaných ve Drozdu. A už v minulém roce to číslo bylo skoro na 60 tisících registracích. Ten letošní rok určitě toto číslo překoná, jak vidíte, z toho prvního období ještě se nám turistická sezona úplně nerozjela. Už tam máme téměř 30 tisíc registrací. V roce 2016 jsme v 57 případech těch mimořádných událostech posílali právě ty varovné SMSky, a s tím, že to teda ten celkový počet byl zhruba 8 tisíc. To číslo z letošního roku, zatím to bylo 15 případů. Musím se podívat, už tam je zhruba 1500 rozeslaných SMSek. A ještě poslední slide k tomu Drozdu, abyste viděli, jak zhruba, jak je to rozložené i podle zemí. To absolutně největší zemí v minulém roce, nebo s největším počtem registrací, bylo Turecko. A zase je to navázáno, bylo to navázáno na mimořádnou událost týkající se pokusu o puč v Turecku.
Vidíte, že když se podíváte na ten letošní rok, což je ten pravý sloupec, tak to číslo Turecko je diametrálně někde jinde. Je necelých 1000 registrací, proto tady zdůrazňoval pan ministr, já to zdůrazňuji také, že je skutečně potřeba snažit se myslet na to, než vycestuji do zahraničí, nejenom teda si opatřit platný pás nebo platný cestovní průkaz, nejenom si opatřit požadované vízum, když cestuji do destinace, kde vízum je potřeba, ale je to výhodné prostě pro vás, je to služba, kterou vám nabízíme. My máme v dlouhodobějším plánu, máme záměr tu službu ještě dále vylepšovat, to není ale záležitost tady té letní sezóny. V každém případě, jak říkal pan ministr, je to prostě o tom, že se nemusím starat, co se děje kolem mě momentálně, když si užívám dovolené, a můžu se spolehnout na to, že když skutečně ta nějaká mimořádná událost té destinaci, kam cestuju, se stane, takže budu obslužet tou SMS službou. Tak, potom bych velmi krátce se věnoval cestovním dokladům, o kterých tady již bylo také hovořeno. Každý do zahraničí musí mít nějaký platný cestovní průkaz. To není žádná převratná informace. Co je ale skutečně důležité, a už to tady zaznělo, do jakékoliv země Evropské unie nerozhodnu, zda je to země v rámci schengenského prostoru, či mimo něj, je možné cestovat. Jak za prvé s cestovním pasem, tak za druhé s občanským průkazem. Jak ten cestovní pas, tak ten občanský průkaz by měly být platné minimálně po dobu toho plánovaného pobytu. Toto neplatí ve vztahu k dalším zemím světa. Tam je potřeba v zásadě, aby turista disponoval cestovním průkazem. V těch zemích, cestovním pasem, v těch zemích, kde je potřeba vízum, tak je samozřejmě potřeba, aby v tom pase bylo vylepené to správné vízum. Vízum neuděluje ve vztahu k cestování do třetích zemí Česká republika, ale samozřejmě ten přijímající stát. To znamená, to vízum je potřeba včas u něj požádat právě tu zemi, a ten zastupitelský úřad té země, kam hodláte cestovat. Existují země, které jednostranně umožňují cestování občanům České republiky pouze na občanku, na občanský průkaz, byť jsou tu země mimo Evropskou unii. Je třeba Bosna, Hercegovina, Černá Hora nebo Srbsko. I v těchto případech ale zvažte, je to moje osobní doporučení, zda když máte cestovní pas, tak cestujte s tím cestovním pasem. Je to jistější. Je to jistější z toho důvodu, že, jak jsem řekl, tak ta možnost je pouze jednostranné rozhodnutí té dané třetí země a ta se může v průběhu času měnit. V každém případě, cestujete-li do některé z těch destinací, a my to máme na těch našich stránkách uvedenou, které umožňují vstup na své území občanům České republiky pouze na občanský průkaz, tak ale v každém případě před tou cestou já doporučuji, abyste si ještě momentálně uvěřili u zastupitelského úřadu té dané konkrétní třetí země, jestli to ještě stále platí, případně jsou-li tam nějaká omezení co do typu toho občanského průkazu, ze kterým do té dané třetí země mohou cestovat. Protože oni třeba můžou být omezení typu, že ano, s občanským průkazem pouze, ale pouze v situaci, kdy ten občanský průkaz už má tu strojově čitelnou zónu, například. Každý, to ještě zdůrazňuji, včetně dětí, musí mít svůj vlastní cestovní průkaz, to znamená doklad. To znamená, i děti už neplatí, že je můžu takzvaně mít zapsány v pase anebo v občanském průkazu. Tak to by bylo všechno z mé strany k cestovním dokladům.
Teď bych velmi krátce, to vás možná bude zajímat čistě informativně, ještě něco pár statistik obecně k minulým turistickým sezónám nebo obecně k minulým létům. Ta čísla vidíte před sebou. Zajímavý údaj je vydávání cestovních průkazů, těch náhradních cestovních průkazů, které my vydáváme, když se zejména cestovní průkaz buď ztratí, anebo když je vám odcizen v cizině. Vidíte, že to číslo je diametrálně vzrostlo z roku 2010, kdy to číslo bylo na úrovni celých 1000 těch náhradních cestovních dokladů, až na to současné číslo 1379, současné, myslím, číslo z uplynulé sezony. Ta ostatní čísla, počty úmrtí, počty zadržených občanů, dopravní nehody se v zásadě nemění, je to pořád něco málo přes stovku. Ono to samozřejmě plus minus kolísá, ale nemá to nějaký důvod konkrétní, že by tam byl nějaký trend, který by se nějakým způsobem vyvíjel. Ten velký nárůst vydávání náhradních cestovních dokladů, nebo ten relativně velký nárůst, souvisí podle mě zejména s tím faktorem, že Češi prostě v poslední době víc do zahraničí, zejména právě během turistické sezóny, cestují. My potom na těch dalších dvou slajdech máme i trestnou činnost Čechů v zahraničí, protože samozřejmě turistická sezóna není pouze o turismu, ale Češi se občas páchají v zahraničí trestné činy, takovou tu nejvýznamnější. Z našeho pohledu je drogová trestná činnost, víte o několika případech z letošního a z minulého roku, kdy se začínají dokonce dopouštět i důchodci, což je taková zajímavost. Na co samozřejmě netěší, protože jsou země světa, kde je to velmi, velmi tvrdě postihováno, dokonce i trestem smrti, a potom je pro nás velmi, velmi obtížné v těch případech obhajovat naše občany a poskytovat jim konzulární pomoc. Ti občané velmi často končí na dlouhá léta v cizích vězeních. Toto říkám zejména z toho důvodu, že do té situace se v zásadě lehce může dostat kdokoliv, kdo nemá úplně záměr páchat ten typ trestné činnosti, ale může se tam dostat tím, že si prostě veme nějakou umělou látku sebou, která třeba u nás již drží, u nás nemusí být úplně trestné, nebo není postihováno zdaleka takovým způsobem, jako v té destinaci určení, kam cestujete. Tady zase velmi apeluji na to, abyste kontrolovali před každou takovouhle speciálně větší zahraniční cestou ty naše webové stránky, abyste se informovali o tom, jestli tam skutečně snažíme dávat právě ta specifika zemí, i včetně zakázaných předmětů, které nelze dovážet do té země a tak dále. Máme tam i informace, které se týkají toho, co je často v Evropě řešeno, a to jsou různé, to jsou neharmonizované dopravní předpisy. Protože víte, že ani v rámci Evropské unie nemáme jednotná dopravní pravidla, takže a tam velmi, velmi často dochází k přestupkům za skutek, který by u nás vůbec nebyl považován jako přestupek, ale v zahraničí začíná to s gumami letní, zimní nebo pro celoroční provoz, kdy některé státy prostě ty gumy s celoročním provozem neumožňují a sankcionují, a skutky typu mobilní telefon za volantem a tak dále. Takže o tom je skutečně taky potřeba se informovat. Velmi často třeba i Chorvati sankcionují únavu za volantem a tak dále. Něco, co u nás náš právní řád vůbec v zásadě nezná. A je potřeba myslet na to, že v momentě, kdy spácháte přestupek v nějakém členském státě Evropské unie, tak dneska kvůli a díky unijní směrnici už je možné, aby ten daný orgán třetí země, myslím teda jiného členského státu, aby si dosáhl i na vás po vašem návratu do České republiky. Tak,
Už se blížím k závěru. Užitečné informace při cestách, opět teda odkazují na ty naše stránky a speciálně na desatero, které tady asi nemá cenu teď opakovat. Kdyby byl zájem, tak samozřejmě něco z toho potom můžeme vám říct. V zásadě, už jsem tady říkal, je potřeba mít platný cestovní pás, případně do země, která vyžaduje vízum, tak mít platné vízum. U těch cestovních dokladů jsem ještě doplnil jednu důležitou věc. Já jsem říkal, že v Unii vám stačí ten cestovní doklad platný po dobu, po kterou plánujete cestovat do toho jiného členského státu. Toto zdaleka neplatí ve všech státech světa. Velmi často je vyžadována platnost další v řádu měsíců, buď jsou to 3 měsíce, nebo je to obvykle 6 měsíců, než je ten plánovaný pobyt. Na to je potřeba taky myslet. Když ta země má vízovou povinnost vůči Čechům, pak na to přijdete relativně jednoduše, protože vám vrátí ten pas, že má malou dobu platnosti na tu vaši, na ten váš plánovaný pobyt a potom vám vůbec neudělí ani vstupní vízum. Tam, kde vízum není potřeba, což je v zásadě jsou to všechny země Latinské Ameriky, tak tam je potřeba skutečně teda si pohlídat tu dobu platnosti, aby potom jste s tím neměli problémy. Tak, posílení konzulární přítomnosti na leto 2017 už tady bylo řečeno, tak se k tomu vracet nebudu. A jednu věc na závěr z mé strany. Letošní sezóna bude úplně historicky první, která bude, je to možná spíše pro právníky, ale je to důležitá věc, bude historicky první, která bude pokrytá účinným obecně závazným právním předpisem na úrovni zákona, který bude přímo a jasně vymezovat, jaké jsou práva občanů ČR, když se dostanou do nějaké situace mimořádné, do situace nouzové v zahraničí. A naopak, co my můžeme požadovat po občanech, kteří žádají po nás tento tým konzulární pomoci v těch situacích. Je to, teď odkazuji na úplně z brusu nový zákon o zahraniční službě, který nabíde účinnosti 1.7. letošního roku. To znamená, on v zásadě už spadne do a pokryje velkou část té letošní turistické sezóny. A speciálně odkazuji na hlavu 4. část 1. toho zákona, která je celá věnovaná konzulární službě. A speciálně pro turisty, pro cestovatele je důležitý paragraf 17, ten si vtedy můžete přečíst potom doma nebo v vašich kancelářích. On je dlouhý a dlouhý kvůli tomu, že se snaží zachytit skutečně ty nejzákladnější situace, do kterých se český občan v zahraničí může dostat. A jasně vymezuje ty formy pomoci z naší strany. Je to případ nouze, tím se myslí převážně havárie, onemocnění, v případě úmrtí blízké osoby, je to hospitalizace, úraz, havárie a tak dále. Potom je to situace, kdy se Čech stane obětí trestného činu. Opět je tam popsáno, jak v těchto situacích reagovat a co může nabídnout státní správa, konkrétně náš konzulární úsek zastupitelského úřadu. A pak je to situace úmrtí občana jako taková, zase kde a s čím my můžeme asistovat. Dvě věci jsou důležité. Zákon nám umožňuje poskytovat finanční i materiální pomoc, ale pozor, je to vázáno na přísné podmínky, musí to být nezbytné, nemůže existovat jiná cesta finanční pomoci. Jinými slovy, skutečně, když neexistují třeba žádný příbuzní v České republice, kteří by vám mohli ten daný finanční obnos třeba v případě ztráty nebo v případě odcizení poslat. A ta třetí podmínka je, že se ten občan musí zavázat úhradě té poskytnuté finanční pomoci, když se vrátí potom do České republiky. Z té povinnosti jsou výjimky, ale jsou skutečně velmi, velmi, velmi výjimečné. Je to třeba případ mimořádné události typu tsunami, tam se v zásadě ta kompenzace té finanční pomoci potom nevyžaduje. O tom, jakým způsobem v tom konkrétním případě bude provedena ta konzulární pomoc, rozhoduje nikoliv ten občan, který nás žádá, ale vždycky a pouze ten konzulární úřad nebo ten zastupitelský úřad. A jsou i případy, kdy můžeme konzulární pomoc odmítnout. Jsou to speciální případy,
kdy v minulosti byla tím občanem už konzulární pomoc využita a zneužita. Nebo jsou to případy, kdy ten občan sice po nás něco chce, ale pak s námi vůbec nespolupracuje na řešení té své situace. A nebo když prostě úřadu poskytuje nepravdivé informace, případně když třeba neuhradil, zavázal se k úhradě finanční pomoci v minulosti a ten svůj závazek nesplnil. Na to upozorňuji, že to nejsou pouze práva, která tím novým zákonem jasně dostáváte a poprvé skutečně jsou na úrovni zákona jasně definována, ale že to vyžaduje i určitou součinnost, ale že ten zákon klade na příjemce takové pomoci určité požadavky. To je z mé strany v zásadě všechno. Na tom úplně posledním slajdu potom vidíte ještě odkazy na ty užitečné webové stránky, jak na ty naše, potom na webové stránky jednotlivých zastupitelských úřadů a pak jsou tam ještě užitečné stránky typu osobní doklady, ústřední automotoklub ČR, který odkazuje opět ty důležité informace o cestování speciálně v Evropě a tak dále. Děkuji za pozornost. Tak já také poděkuji panu náměstku a nyní je prostor pro vaše dotazy, pokud se chcete zeptat přímo pana náměstka nebo ředitelky pro konzulární službu. Prosím. Podobická není právo. Pane náměstku, v případě, že se český občan ocitne v zahraničí, v zemi, kde není náš zastupitelský úřad, má možnost se obrátit na kterýkoliv úřad členské země. Má vaše sekce nějakou zkušenost s tím, že některé státy, některé ambasády jsou vstřícnější než jiné? Zaprvé, velmi děkuji za ten dotaz, to byla jedna věc, na kterou jsem myslel po celou dobu té své prezentace a zapomněl jsem na ní. Ano, máte pravdu, přímo z primárního práva z článku 20 smlouvy o fungování Evropské unie vyplývá právo Čecha, když se dostane do nouze v zahraničí a my tam v tom místě nemáme vlastní zastupitelský úřad, aby se obrátil na jakýkoliv stát, členský stát Evropské unie, který tam v tom místě úřad má. To je velmi důležitá věc. Ta pomoc nicméně v minulosti nefungovala úplně dobře, protože tam vznikly zejména pochybnosti ohledně kompenzace speciálně finanční pomoci poskytované těm občanům jiných členských států, právě když využili toho svého základního práva občané Unie. A proto Evropská unie přijala směrnici, která je právě transponována do našeho právního řádu už tímto naším zákonem 150/2017, je to paragraf 24 a další toho našeho zákona o zahraniční službě, kde jsou ty mechanismy nastaveny. Takže tato forma pomoci by do budoucna měla fungovat daleko lépe. To, co je napsáno v tom zákoně, nicméně bude sloužit logicky daleko víc, to je určeno nikoli pro Čechy, těm poskytujeme tu pomoc podle toho zákona paragraf 17 a následující. Tento díl toho zákona bude sloužit právě pro ty občany jiných členských států, ale jiné členské státy úplně stejným způsobem, jako my jsme do své legislativy provedli tu směrnici, ji musí provést taky. A odpovídajícím způsobem právě podle té směrnice poskytovat pomoc našim občanům. Ta směrnice je nicméně aplikovatelná až od května příštího roku. My jsme teda už s velkým předstihem transponovali. Zdaleka ne každý členský stát ještě má provedenou do svého právního řádu. Ale bez toho, bez té transpozice, se nebojte obracet na úřady jiných členských států, když jste v zemi, kde my nemáme zastoupení. Protože to právo nevyplývá z té samotné směrnice, to pouze detailizuje, podrobně rozvádí to, na co vy máte všichni, nebo my všichni jako občané EU máme právo přímo teda z primárního práva. Takže je možné zaklepat kdykoliv na francouzskou, německou ambasádu, říkám záměrně ty ambasády velkých států, protože u nich je logicky daleko větší šance, že v té zemi, kde my nemáme zastoupení, oni ho mít budou, klepejte a žádejte o pomoc, musí vám ji poskytnout. A ty případné dobré nebo špatné zkušenosti s jednotlivými státy a poskytováním pomoci? Nevím o žádný vyložený negativní případ, kdyby ten stát odmít poskytnout pomoc, ten jiný členský stát, ale ono to doteďka právě moc nefungovalo díky tomu, že státy se zdráhaly poskytovat pomoc a spíše to občané potom přehráli v zásadě na náš nejbližší zastupitelský úřad.